Karel Krejčí, Karle, tak nejdřív se ještě na chvilinku vrátím, jak je takhle pár hodin po postupu do základní skupiny. Tak samozřejmě jsem spokojený, protože těch 10 dní bylo, jak pro mě, tak asi pro většinu tady v klubu takových hektických, protože toho času na tu přípravu tolik nebylo, takže o to jsem víc rád, že jsme to takhle zvládli. Myslím si, že jsem to ani tak snadný možná nečekal, že samozřejmě nám asi pomohlo to, že jsme to úvodní utkání prostě v domácím prostředí zvládli, že jsme jeli do té odvety se slibným náskokem, ale přesto jsem kluky nabádal k tomu, aby se nic nepodcenilo, protože už v tom domácím utkání tady Vojvodina ukázala, že hlavně v té útoční fázi měla výborný hráče a ta odveta určitě jednoduchá nebyla, protože těch 15-20 minut jsme tam byli opravdu pod tlakem, jsme měli možná v některých momentech štěstí a samozřejmě nám potom pomohl ten šťastný gól, když jsme šli do vedení a řekl bych, že od té doby jsme se sklidnili a hlavně ve druhé poločase už ta hra byla, se dá říct, skoro podle mých představ, že jsme kontrolovali míč a drželi balón a toho soupeře unavili a myslím si, že potom to vítězství mohlo být i výraznější. Výborně, teď tedy k klosu základní skupiny. Jste byli v letadle, můžeš popsat, jak to probíhalo, jak jste se dozvěděli soupeře? Tak my jsme se od kapitána, jsme se dozvěděli ten Villarreal nějak v průběhu letu a vlastně až někde nad Prahou těsně, kdy jsme si zapli telefon, tak samozřejmě díky SMS-kám od rodiny a to, tak jsme se dozvěděli ty zbylý dva soupeře. Takže myslím si, že ty soupeři jsou atraktivní nejenom pro nás, ale hlavně pro fanoušky, takže jsme rádi, že jsme tu skupinu uhráli a že zase do Plzně přijdu takovýhle soupeři. Co třeba Rapid Vídeň pro fanoušky venku, myslím, hodně, hodně dobrý? Tak určitě je to prostě pro mě dostupný, není to daleko. Myslím si, že zase ten rakouský fotbal v poslední době je na vzestupu. Myslím, národák hráli s nima přátelák někdy loni a opravdu mají výborní hráče a i tím, že se dostali, já nevím, do playoff Champions League, kde vyřadili Ajax, prostě něco hovoří a myslím si, že to nebude jednoduchý soupeř, ale já věřím tomu, že nám tyhle ty vítězství dodají nějaký sebevědomí a že se popereme o tu třeba druhou postupovou příčku.